Zdravím a vítám u dalšího výkladu karet. A samozřejmě dnešní výklad si najde ty, kteří to mají slyšet. A pojďme na to. Tak, blíží se nám úplněk ve Vodnáři, tak se podíváme. Je něco, co máš vědět? Slyšet, na co se máš třeba připravit. Osmička holí. Karta vůz. Šestka pohárů. Sedmička pohárů. Dvojka holí. Karta zamilování. Ajaj, ajajaj. No, dobře. Tak, dobře. Já to vnímám takhle. To zas bude. Ve tvém životě je někdo. Ve tvém životě je někdo už nějakou chvíli, už nějakou dobu. A já cítím, že ten člověk přišel do tvého života, aby tě posunul, aby tě opravdu jako posunul a vytlačil tě z nějaké úrovně myšlení. Vytlačil tě opravdu fyzicky do nějakého pohybu. Jo, protože než tenhle člověk vstoupil do tvého života, tak cítím, že jsi stála na místě. Nebo stál na místě. A já cítím, že ten člověk přišel do tvého života, aby hodně energií prostě rozpohyboval ve tvém životě. A tudíž se i stalo. Tudíž se i stalo. A vnímám to tak, že s tím člověkem teď už máš pravděpodobně nějakou historii. Teď s tím člověkem máš i nějaké vzpomínky. Jo, sdílíš s tímhle člověkem nějaký pouto. Ale účelem tohohle člověka byl časově omezený ve tvém životě. Byl prostě časově omezený. Ten člověk měl opravdu hodně věcí rozpohybovat energeticky. A možná se si cítil nebo cítila, že když tě vstupoval tenhle člověk do života, hodně věcí se v tobě prolomilo, hodně věcí tě napadlo, hodně věcí si potom i dokázal rozpohybovat v tom životě. Ať už to byly novinky, určité progresy, ale progres si definitivně zažil. Samozřejmě, že hodně tohohle progresu byla i tvoje práce, ale ten člověk přišel vlastně pomoci do tvého života, aby tento progres mohl v podstatě nastat. A taky, že nastalo. Ale, jak jsem říkala, tenhle člověk má prostě, přišel do tvého života na omezenou dobu nebo omezený čas. A ten čas právě nastává. Právě nastává, protože ten člověk prostě už nemá nadále, už nezdílí tu stejnou frekvenci, protože hodně věcí si pochopil nebo pochopila a už jakoby nerezonujete. Už nejste s tímhle člověkem prostě na stejný vlně. Na stejný vlně. Ale pravděpodobně by si nebyl ten typ člověka, který by to takhle nějak jako ukončil nebo prostě nějak roztrhl tak nějak jako dobrovolně. Jo, protože nejsou tam nějaký jako problémy, ale můžeš si opravdu všímat, že poslední dobou prostě hodně ta energie mezi váma dvěma vázne. Jak sexuálně. Mohla si všimnout třeba sexuální úroveň. Jo, a pokud by to nebyla sexuální, fyzická úroveň, tak by to byla definitivně ta mentální. Jo, mentální úroveň, kdy moc té komunikace tady nešlo. Jo? A když jsi opravdu cítil, že tam mezi tebou a tímhle člověkem fakt toto nefunguje, že tam není přirozená energie. Jo? Ale dobrovolně by si ten vztah prostě neukončil, jo? Nebo něco takového. Protože s tímhle člověkem se cítil opravdu jako spokojený, spokojená, šťastná. Tak a nicméně, teďka ty úplňkové energie aktivují určitý portál. A tenhle portál je, že vlastně ty to neukončíš. Jo?
Ty možná čekáš, až tady tenhle problém třeba odejde, až tohle prostě třeba ustoupí a ono to začne jakoby líp klapat nebo líp fungovat. Ale to se jakoby neděje, nebo to se dít prostě nebude. Protože to, co já tam naciťuju, je, že vlastně ty energeticky s tímhle člověkem nejsi prostě už na stejné úrovni. Jo? A tím pádem ty musíš jakoby odejít z této frekvence. Jo, ty musíš odejít z této frekvence. Ten člověk ti sice pomohl, přišel pomoct, rozhýbá to hodně věcí a mohla si to vidět hodně na své kariéře, na své práci, protože tou dobu, kdy byl tenhle člověk ve tvém životě, si mohl vidět zlepšení tvých financí anebo ideí, které ti pomohly v rámci práce, jo, najít, hledat novou práci. Jo, prostě si někdy byl zaseknutý a toho člověka si prostě energeticky vesmírem opravdu potřeboval. Ale teď jsi hodně progresiv a ten člověk prostě už nemá být ve tvém životě. Jo, ale prostě ty to neuděláš, jo, a vidíš to, protože ta rezonance už tady dávno prostě není. No, už vám to neklape, buď sexuálně, nebo mentálně. Už to porozumění tady prostě není a ono se to seká, ono se to opravdu blokuje. A co se teda bude dít? Bude se dít to, že ti vlastně pomůže znova tento člověk, jo? Ten člověk ti přišel rozmíchat energie, když ti vstupoval do života. A ten člověk ti pomůže i teď, když z toho života bohužel má ten člověk jakoby odcházet. Ale nevím, co prostě na to říct. Nevím, co na to říct, protože fakt to nefunguje. A už to nejde, aby to se vrátilo do nějaké původní prostě energie, jak to bylo třeba na tom začátku. Jo, vy prostě jste úplně někde jinde a prostě ty musíš pokračovat sám a ten člověk si musí jít také nějakou svoji vlastní cestou. Jo, ale ten způsob tě může třeba zamrzet. Ten způsob tě může třeba opravdu zamrzet, protože já tady vidím, že sice ono, komunikace vázne, jo, u některých může už dlouho fungovat. I fyzično, že to nemusí vůbec fungovat. Ale vlastně, jak ti odejde ten člověk ze života, je, že tě ten člověk úplně prostě ze dne na den zazdí. Jo? Jako kdyby, já nevím, jak to vysvětlit, jako kdyby prostě ta doba, ze kterou třeba s tebou je, jako by nic neexistovalo. Jako kdyby na tom vůbec třeba nezáleželo. Jo? Protože počítej s tím, že tak, jak rapidně ten člověk vstoupil do tvého života, tak podobným způsobem ten člověk bude odcházet z tvého života. A je to jakoby úder blesku. Jo? Ale tady prostě nemusí být ani takové nějaké vysvětlení. Tady nemusí být třeba ani slovo promiň. Ba naopak, jo? Na toho člověka můžeš potom myslet nebo přemýšlet ve zlém. Jo? Nebo opravdu ve zlém. Jo? Protože nějakým způsobem ten člověk se nezachová úplně tak, jak bys čekala. A může tě to fakt šokovat, může tě to překvapit, může tě to zaskočit, ale co tě asi nejvíce může překvapit nejvíc, je právě to, že ten člověk tě úplně třeba zazdí. Jo, že vlastně něco ten člověk udělá. Ale to nejhorší na té osmičce holí je, že ten člověk ti to nechce ani vysvětlit. Ten člověk se ani nesnaží to nějak jako zachránit, vysvětlit, odůvodnit, proč to ten člověk udělal. Jo? Jako by prostě si v té chvíli prostě nic neznamenala. Jo? A on ti třeba vůbec nebude odpovídat, vůbec ti zvedat telefon, jo? Nebo vůbec zareagovat třeba na tady tyhle věci. Jo? Třeba zprávy, SMSky nebo e-maily, vůbec ten člověk na to reagovat nebude. Jo? A takhle ty budeš vědět, jo? Že vlastně ten úkol, ten váš vztah je nějakým způsobem prostě dokonalý. Jo, že vlastně se dokončil a teď se tady pravděpodobně asi nedočkáš nějakého vysvětlení nebo slůvka, třeba promiň, nebo proč se to tak jako vidělo. Ale prostě ten člověk z něčeho nic, prostě něco udělá, co tě může úplně vykolejit, jo, co tě i vyhodí do úrovně, jak jsi mohl. Jak jsi mohl, já jsem ti opravdu věřila, já jsem si tě idealizovala. Jo, a ano, chápu, měli jsme nějaký problémy, jo, nebo nám to teď neklapalo, ale já jsem tě prostě měl rád, nebo měla ráda.
A teď najednou tohle prostě děláš. A je to jako kdyby se vám prostě v té chvíli, co ten člověk udělá, úplně zprotivil. Úplně prostě zprotivil. A tím pádem vy budete úplně dotazovat celý ten vztah. Jo, to byla jako lež, on byl jako vždycky takovej. Jo, já prostě nemůžu věřit, jako, co teď jako udělal, jak se zachoval, jo, a ještě mi to ani nechce vysvětlit, neodpovídá jako na zprávy, nechce se mi ani třeba omluvit. Jo, vy se v té chvíli fakt můžete cítit jako špatně. Jo, fakt jako špatně. A jediné, co může opravdu fakt pomoci, je to, že to tak mělo prostě být. Mělo to tak prostě být. Jo, abyste měli lépe se mohli pohnout dále. Jo, lépe se pohnout dále, než aby to bylo taková ta úroveň, jo, že vlastně to bylo fajn, potom se něco zlomilo, jo, a pak by se to táhlo a vy byste se nemohli prostě přes to posunout. To jo, ten člověk se vám tady doslova do písmene musí zhnusit, nebo musí se vám úplně prostě zprotivit, aby nebyl potom problém, jo, si říct prostě, ten člověk byl úplně někdo jiný, jako mrzí mě to, bolí mě to, ale o to víc se prostě pohnete dál, jo, přes tohohle člověka. Než když by ten člověk nic neudělal, ale prostě bylo by to zorchestrováno úplně jinak. Byl by to problém, protože byste se zasekali. A cílem, a to byl i důvod, proč vám ten člověk přišel do života, abyste se uměli lépe přenášet přes věci, situace, krize, jo, abyste nikdy nebyli zasekaní na něčem a na někom, ale viděli prostě, viděli smysl právě v budoucnosti, jo, viděli smysl vlastně v té přítomnosti a pak tvoření té budoucnosti, než být zasekaný, jo, někde na co, proč to nefungovalo, jo, zasekaný emočně, jo, nebo dokonce i fyzicky na místě. Vy se prostě máte pohnout dále, jo, proto pro tohohle člověka asi pravděpodobně nebude problém, jo, přes něco, co ten člověk udělá, aby si vás hned prostě zprotivil nebo zhnusil svým prostě proslovem nebo skutkem, který tady udělá, který vás může opravdu zanechat. Jo, že prostě nemusíte věřit. Jo, že toto je vlastně osoba, kterou jste měli prostě takhle rádi. Jo, a tím pádem, jo, mezi váma je ten vztah dokonalý. Tady dokončený. A vy se potom můžete pohnout dál. Jo, protože budete v takové energii, jo, která si řekne, no fuj, jo, jak jsem mohla, jak jsem mohla třeba věřit, nebo jí, jak jsem mohla třeba věřit, jo, že to tak je, nebo není. Jo, teď vůbec nevěřím tomuhle vztahu. A o to víc, jo, cokoliv vás bude potom motivovat, ale už to nebude ta láska, už to nebude to napojení, ale třeba zhnusení, jo, nebo zklamání, a to vás bude víc motivovat právě dopředu. A bude se vám líp zapomínat na toho člověka, protože ho budete mít jako špatný charakter, jo, který si vás absolutně nezasloužil. Jo. A tím je celá vlastně lekce tohohle člověka pro vás naplněná ve vašem životě. Jo, ale ten člověk splnil účel, nebo splní účel prostě po celý váš život. Jo, protože vy jste se díky tomu, že vám vstoupil do života, jo, a i s tou energií a i celkově s tím člověkem jste se naučili opravdu nad věcmi tolik nepřemýšlet a prostě vyhazovat užitečné, neužitečné věci a hlavně opravdu růst jako lidi a neustále se posouvat. Jo, vidět význam v tom pohybu, nestat na místě. Jo, proto bude i lehčí právě s tímhle člověkem to pustit, jo, a prostě jít dál, jo, přenese přes toho člověka úplně kompletně. Jo, což by kdysi, než by ten člověk přišel do vašeho života, byl ohromný problém, protože byste se kompletně na tom zasekali. Jo, kompletně byste se zasekali. Ano, bude to chvíli bolet, bude to chvíli šok, bude to chvíli znechucení tímhle člověkem, jo, ale prostě v tom skrytý význam. Má to tak prostě být, abyste se mohli posunout dál. Jo, takže se vám ten člověk musí prostě nějakým způsobem zhnusit, zprotivit nebo úplně znechutit. Tak. A to byl moment. Ještě si tady možná hodím tuhle kartu. Vzkazy od tvé osoby a zkusíme tuhle osobu, co by chtěl zkázat. Nebo ona, on.
krok vpřed. Chci náš vztah posunout na další úroveň. To už ale jedete sami za sebe. Tak, jdeme dál. Tak a miluji tě. Jsem do tebe opravdu zamilovaný. No. A okamžik prozření. Opouštím dlouhodobý vztah, abych mohl být s tebou. Jo, tady je to trošku jinak. Čteme mezi řádky. Jo, falešní hráči. V tomto vztahu nejsme jen dva, mám ještě někoho jiného. Jo, tady, jak říkám, tam ten člověk má udělat něco, s čím si vás úplně znechutí nebo zprotiví. Jo, protože ten krok vpřed znamená jen pro vás. Jo, ten člověk už nebude pokračovat do vašeho života, ale skrytě, opravdu skrytě, i když v realitě se ten člověk zachová tak či tak, to slovo miluji tě opravdu upřímné, protože je to takové to rozloučení se s vámi, jo, že prostě musel ten člověk sehrát určité role, aby vy jste se posunuli. Jo, i když se zachová třeba na tom konci jako krysa, jo, nebo jako nechutný prostě hajzl, nebo mrcha, tak je to všechno pro vás. Jo, ten člověk vás přišel posunout, jo, ale to miluju tě je někde uvnitř velmi upřímné. Je to takové to rozloučení, jo, měl jsem tě rád, rád jsem s tebou trávil čas, ale teď prostě se naše cesty dělí. Jo, to, co vy uvidíte v tom reálu, samozřejmě vy uvidíte úplně jinak, jo? Ale tady, jo, ten člověk se prostřednictvím toho miluju tě s vámi loučí, jo, aby vy jste mohli se posunout dále právě s tím znechucením. Tak, a to byl výklad pro někoho z vás. Já doufám, že najde přesně ty, kteří mají slyšet.